Tak, my vás tady vítáme. Máme po páté etapě Tour de France. Zdánlivě neškodná etapa nám nakonec přinesla docela drama, hlavně změnu žlutého trikotu po kontroverzním incidentu, ale po pořadě, takže bych tady dnes chtěl přivítat Honzu Lakeše. Zdravím všechny. A dneska to sfouknem teda jenom ve dvou. Etapa z Bohužel. Gapu do Privasu na 183 kilometrů. Predikovali jsme, že bude spurterská. Taky se tak stalo, většina těch spurterů v tom závěrečném souboji byla, figurovala. Dostaneme se k tomu všemu, protože ten začátek etapy ten byl hodně zajímavý a taky dost netradiční v posledních letech na cyklistiku. To se často nevídá. To ne, no. Dnešní etapa, asi jsme to předvídali trochu jinak včera, bohužel to nedopadlo tak, jak jsme předpokládali, nebo respektive dopadlo, ale ne v takovém složení. Když ten závěr vlastně tak zhrnu, nebo ten závěrečný spurt, tak tam to začalo ovládat to tempo tým Sunweb vlastně, který tam najel v pěti lidech, prostě se bola, drželo se to vesměs pospolu. Postupně odpadávali ti rozjížděči ostatních týmů, takže například Sam Bennett tam zůstal sám, Peťo Sagan taky, Matteo Trentin, Wout van Aert se tam držel za nimi, takže bylo to takové hodně hektické, to tempo Sunwebu. Asi všichni čekali, že toho Sunweb doveze až do cíle, jelikož před sebe nikoho nepustil, ale nakonec šlo vidět, že prostě zase ten komplexní balíček toho všeho, že Wout van Aert prostě je neuvěřitelný tuhle sezónu a našel se jenom to zadní kolo se Sebola, jak byl ten správný moment, asi 300 metrů do cíle, tak za to vzal, prostě utrhl je všechny a byl si do cíle pro vítězství. Takže dnes to bylo opravdu ten dojezd hodně nečekaný, mě to opět mě trošku, ne že zklamal Sam Bennett, ale čekal jsem, že tam bude mít větší týmovou podporu, bohužel Michael Merkev se tam odpojil hodně brzy, pro mě teda, nebo za mě si myslím, že tam ještě mohl chvíli vydržet. Každopádně to dopadlo, jak to dopadlo, a Wout van Aert prostě nám ukázal tu jeho formu. Je to tak, ale když se posunu teda na začátek etapy, žádný nástup, nikdo neskočil do úniku, což vlastně v cyklistice není vůbec běžná věc, alespoň v posledních letech, takže peloton vlastně celou dobu kompletní a první zásadní moment přišel až na spurterské prémii, která byla, myslím, 47 kilometrů po Ano, startu. jo. A vzhledem k té vyrovnané soutěži o zelený dres jsme čekali velký souboj Peter Sagan, Sam Bennett a Dekénik to zrežíroval naprosto perfektně. Sam Bennett projel první, Michal Merkev mu to znovu mu to pokryl a skončil hned druhý za ním, takže ty body sebrali a Sam Bennett šel virtuálně do zeleného trikotu. Jo, super, super zrežírované, tak jak jsi to řekl, vlastně Michael Merkev to opět fantasticky rozjel Bennettovi, který se držel celou dobu za ním a nedali vlastně šanci nikomu. Peťo Sagan si myslím, že ani nechtěl jít. Možná, kdyby cítil, že chce jakoby jít víc dopředu, tak by si tam nalítl sám, ale já myslím, že on si to jen kontroloval, že on si to nechá, vlastně máme první týden, takže de facto ještě není nic rozhodnuto. Ale opravdu práce Quickstepu mě se líbila, protože já Quickstepu fandím, i když samu Bennettovi to dnes nevyšlo, to vítězství celkové, ale jde vidět, že mají velký zájem o ten zelený dres. A i po tom incidentu, co se dnes bohužel přihodil u Juliana Alaphilippe, kterému se asi dostaneme ještě K potom, tomu se dostaneme tomu se určitě. dostaneme později, takže taková malá satisfakce, no, pro ně dnes. No a potom vlastně ve studiu se pánové odborníci bavili o tom, že by po té prémii mohly přijít nějaké nástupy, to se nestalo, takže peloton pokračoval kompaktní a pak tam byly ty dvě prémie čtvrté kategorie, tam si vyjel jenom Benoît Cosnefroid a pobral budík na každé z nich před pelotonem a blížilo se, přijeli jsme do závěru, těsně za tou druhou prémií, ale přišlo to, co Honza před chvíličkou zmiňoval, ten incident Juliana Alaphilippa. Bylo méně jak 20 kilometrů do cíle a Julian Alaphilippe si vzal od Masera bidon, což v cyklistice je běžná věc. Jenže ten Maser byl postavený ve špatném místě a bylo to v zakázané zóně 20 kilometrů před cílem, kde už se jezdci nesmí občerstvovat z těch doprovodných vozů nebo těch Masérů. A trest přišel, no. Pořadatelé si toho všimli, byli nekompromisní. Jako já si myslím osobně, že Alaphilippe je i vlastně
celý tým Dekaniku je natolik zkušený, že by si tohle měl pohlídat. Podle mě to hrubá chyba, na kterou můžou nakonec i doplatit. Asi se nepředpokládal, že by Alaphilippe jakoby se stal celkovým vítězem. On má spíše takovou volnou ruku od Quickstepu a jede si to svoje, co potřebuje. Snaží se vyhrávat etapy, snaží se být v těch závěrečných kopcích, jak mu to jen půjde. Ale každopádně tohle je prostě hrubá chyba od celého Quickstepu i od Alaphilippa, že si to neuvědomil. Bohužel se tak stalo, takže s tím už se nic bohužel nedá dělat. Nicméně tím pádem se do žlutého trikotu dostává Adam Yates, který sice v rozhovoru i hned po závodě řekl, nebo byl z toho smutný, nebo ne smutný, ale nebyl z toho moc nadšený, že se dostane ke žlutému trikotu takovým způsobem. Ale říkal, že na té jeho situaci to prostě nic nemění, že on pořád se bude snažit útočit. I naznačil v té zítřejší etapě, že bude chtít opět útočit na vítězství, takže akorát možná bude pod větším tlakem teď, ale že se budou ti lídři víc všímat. Uvidíme, no, jak se s tím vypere, nebo popere Adam Yates. Mitchelton bude muset zítra tu etapu kontrolovat, ale zachytil jsem nějaké komentáře, že Dekenik to udělal schválně, aby se zbavil na zítra toho bříměte, aby nemusel kontrolovat ten dres. Myslím si, že úplně tady to není reálné. Asi fámy, no, bych řekl. Spíš takové fámy a domněnky, ale jenom doplním, že teda Julien Alaphilippe dostal pokutu 200 švýcarských franků a bylo mu přičteno 20 vteřin k času, takže v celkovém pořadí klesl na 16. místo a právě jak si říkal, tak vede Adam Yates o 3 vteřiny před Primožem Rogličem a třetí je tady Pogačar v tuhle chvíli. No a ještě zpátky teda k tomu závěru dnešní etapy. To už jsme říkali, přišel tam jeden zajímavý moment 10 km před cílem. Najednou se na čele zjevila čtveřice Ineosu, už to vypadalo, že ten starý známý vlak Ineosu je zpátky. A to byl dokonce pokus o útok na větru. Egan Bernal dokonce s Michalem Kwiatkowským se střídali na čele, což je docela nezvyklé, jenže tenhle útok na větru nevyšel. Hnedka přišla zástavba a ty týmy si to pohlídali a vlastně nikdo z favoritů nestratil, jenom Bauke Mollema byl chvilku vidět na chvostu, jak se snaží si to dotáhnout, ale i on zůstal v kontaktu, takže ten útok nepřinesl vlastně nic. Jenom nám možná mohl ukázat nějaký hlad Ineosu a touhu potom zvrátit tu dominanci Jumba, která zatím v tomhle závodě je? No tak Ineos určitě zkusil. Já si myslím, že to tempo chtěli trošku vzhledem k tomu závodu, jak probíhal, to tempo nebylo extrémně vysoké, tak tam prostě nalítli, zkusili to urvat. Nepodařilo se jim to, šlo vidět, že prostě týmy si to pokrývají, hlídají si tu dvojici. Já myslím, že když si všimnete, nebo kdybyste viděli před sebou dvojici Kwiatkowski Bernal, tak asi necháte si nastavit to svoje tempo, aby vás utrhli, takže to bylo, já si myslím, že to byla taková zkouška. Nevyšlo jim to, každopádně celkem sympatický pokus, jako zkusili si udělat něco s tím závodem, který byl takový nemastný, neslaný celkově ze začátku i v tom průběhu celkově té etapy až ke konci. Takže za mě, jako říkám, sympaticky nastavené tempo. Prostě to zkusili, nevyšlo to, ale já si myslím, že už je to takové to naznačení Ineosu, že možná už do příštího týdne se chystá něco velkého. No určitě chtěli ukázat, že tady jsou a že je nutno s nimi počítat. Potom, jak včera někteří, i my jsme tady trošku hanili Egana Bernala, tak dneska ukázali, že určitě nechtějí skládat zbraně a že tady budou a je nutno s nimi počítat. Každopádně pak do závěru tým Sunweb připravil skvělý rozjíždící vlak pro Sesebola, což pro mě bylo docela překvapení. Já jsem na Sesebola doteď za takového spurtera typu Elia Viviani, že ten kopec prostě nepřejede, což Viviani dnes ukázal a vůbec tam nebyl, nedojel ani v tom hlavním poli. Když to Sesebol se skvěle svezl, dostal skvělou týmovou podporu a vlastně byl jediný, kdo tam tu podporu dostal v tom závěru. Jo, já jsem to říkal na začátku, tam opravdu fantastická práce dneska od celého Sunwebu. Chvíli jsem měl pocit, že tam je Niklas Arndt na konci, ale nakonec to byl Sesebol. Tam vznikly takové zmatky trošku pro mě, ale opravdu Sesebol potvrdil taky tu svoji neúplně komplexnost, jak třeba Wout van Aert, ale prostě ta jistota, ta stabilita do těch závěrečných spurtů, ať už to jsou mírné stoupání nebo rovinka prostě. Takže jo, za mě Sesebol dneska skvělá práce, celkově i od týmu Sunweb.
Potom, co jsme vlastně zmiňovali, byl tam Vojtův zmiňovaný Jasper Stuyven, který skončil na 5. místě, takže se skoro trefil. Nicméně byl tam ještě, mám pocit, Brian Cockart a Luka Mezgeč. Jo. Šestý, takže, jo. Takže takové ty, samozřejmě Kristof nám tam chyběl určitě. Kelebion 8. Pak už se to tam, myslím, Hoštetr tam byl ještě z Izraele, ale bylo to taková směsice. Nebyli tam úplně ti top favoriti, jak si říkal, Viviani z toho úplně vycouval, takže šlo vidět, že ten dojezd byl asi i těžší, než se předpokládalo. A navíc ještě ty zúžené cesty tomu taky moc nepřidali, takže ten peloton se hodně natahoval do hada. A prostě kdo měl lepší pozici, tak si to pohlídal. No a na sporterský dojezd to bylo extrémně, extrémně úzké a Wout van Aert ukázal, musíme ještě si ho prostě vychválit, protože potom včerejšku, co předváděl v těch horách, jak tam nasadil to tempo, kdy vlastně z toho nebylo možné nastoupit. A dneska Vojta říkal, my jsme mu tady oponovali, že si myslíme, že ne, ale Vojta řekl, že si myslí, že Wout van Aert to zkusí a on to pak i v rozhovoru před etapou připustil, že dostane volnou ruku na tuto etapu a našel si tu pozici zase Sembolem a vyvezl se a pak ukázal tu sílu, tu formu vlastně, kterou má, to je neskutečné a má vítězství, Jumbo má druhé vítězství ve dvou dnech. Skvělý začátek tour pro tento tým. Naopak trošku zklamání třeba Giacomo Nizzolo, kterého jsem tady včera vyzdvihoval, až 11. místo, ten si vůbec nedostal podporu. Matteo Trentin, můj tip, ten absolutně z toho sportu vypadl, i když tam byl, ale... Tak on tam byl, ale bohužel... Jestli chystal pozici Avermetovi, který dojel 20. Těžko říct, proč se tam Trentin nezapil, možná mu došly síly, možná nějaký technický problém. I Alexander Kristoff trošku nám odpadá z té soutěže o ten zelený dres a když se k ní posuneme, tak Sam Bennett tedy dneska byl v cíli třetí, porazil Petra Sagana, který skončil čtvrtý a zítra pojede v zeleném a je to snad první Ir v zeleném dresu od Seana Kellyho, snad po 31 letech poveze irský závodník zelený trikot na Tour de France. Každopádně Sagan vede 123 bodů, Bennett vede 123 bodů, Sagan druhý 114, třetí Kristoff 93 bodů. Takže... Je to pořád nadělené. No. Já si myslím, že zítra máme taky sporterskou prémii, takže asi tam předpokládám, že ten souboj bude následovat taky. Za mě Kristoff tam hodně chybí v těch nechybí, ale je prostě v zádi, čekal bych ho víc vepředu, že se bude prát taky o ten zelený dres. Nicméně asi mu o to nevím, já si myslím, že mu o to asi tolik moc nejde, že spíš on se soustředí na ty etapy. Sám vlastně říkal i v tom rozhovoru, že je rád, jak získal ten žlutý dres na začátku, tak že z toho byl celkem sám překvapen, ale já si myslím, že on se právě bude soustředit spíš na ty ještě etapy, které nás čekají, na ty rovinatější a tam to bude zkoušet. Ještě můžeš, jasně, dodej. Jo, ještě chci dodat Caleb Ewan, který vlastně i v Třetur a v rozhovorech připustil, že ten zelený dres není jeho ambicí a chce jít po vítězstvích, tak dneska přece jenom se na té prémii taky necpal mezi ty sprintery, možná tak symbolicky se tam ukázal, ale možná tam někde vzadu v hlavě je pro Lotosu dal, že by Caleb Ewan také mohl se minimálně nějaký čas snažit na těch prémiích sbírat body trošičku. Uvidíme, co nám přinesou další dny. Jak už se nakousl zítra, ta sprinterská prémie tam je taky a je ještě před nájezdem do toho horského finále. Takže se asi můžeme podívat na ten zítřek, co myslíš? Určitě, jo. Tak vlastně ta čtvrteční etapa, nebo ta zítřejší, ta bude vlastně de facto s druhým horským dojezdem, když to tak řeknu, jakoby těžším. Měl by být prudší vlastně než ten předchozí, který vlastně byl na Orsie Merle, takže ještě bude, jak jsi řekl, bude delší a prudší, takže to bude opravdu už o té kondici a výkonnosti. Jedná se vlastně o horu Mont Aiguille, jestli to čtu správně. Nevím. Je to tak psané, tak to čtu, jestli to rozumím. Každopádně, co od té zítřejší etapy čekat, já bych to viděl ve stejném scénáři, jako probíhala ta včerejší etapa, že prostě
Půjde už o nějaké ty body, které už se budou asi rozdělovat více, jako ve včerejší etapě, takže bych čekal opět lídry na vedoucích místech, na těch pozicích, když se urvou, prostě bude se čekat, kdo nastoupí, kdo nenastoupí, kdo bude mít týmovou podporu celkově, jo? Protože viděli jsme, že včera absolutně, jak jsme říkali, selhal Ineos, naopak Jumbo, fantastická týmová podpora. Uvidíme, komu to vyjde zítra. K tomu se pak dostaneme na konci dnešního review, ale říkám, já od té etapy zítře čekám zase vítězství někoho z lídrů. Souhlasím, doplním, že je to etapa 191 kilometrů z města Leteil na Mont Agual. A je to dlouho rovina, až vlastně na 146. kilometru etapy čeká první premiér třetí kategorie a pak začne vlastně 35 kilometrů, skoro kompletní dlouhé stoupání, je tam premiér třetí kategorie, 6 kilometrů na úvod, 5% v průměru na úvod, pak je chvíli rovina a pak přijde to podle mě klíčové stoupání zítřka Col del Lucete, první prémie, ale je to 12 kilometrů do 7,5% v průměru a hlavně na vrcholu je umístěna i ta bonusová prémie, ta časová, takže právě kvůli ní si myslím, že to zítra nebude o úniku, že takhle z kraje závodu půjdou favoriti i po tom bonusu a bude tam hrát docela roli. Po něm je tam, po tomto bonusu je tam ještě krátký sjezd, chvíli po rovině nějakých 5 kilometrů a pak výstup na Mont Agual 8,3 km, ale do 4%, takže to je víceméně možná trochu podobné, jak ten dnešní spurterský dojezd, ten, tam už to není tak prudké. Uvidíme, podle mě ta stoupání Col del Lucete bude klíčové, kdo se tam neudrží, tak nabere velkou ztrátu, podle mě. Ano, tak tam je to vlastně, ten to závěrečné stoupání je tam chvilkami i černá pasáž, což znamená ta nejprudší, asi ta nejdelší část je v červeném sektoru, jakoby, že to ne, jako je ta středně prudká. Nicméně ten konec je opravdu v zelené sekci, takže by to mělo být to 4%, což je úplně super, si myslím, opět pro Žilina a Alaphilippe, který, když se tam dostane, tak si myslím, že na něj mít nikdo nebude. Máme tady Primože Rogliče, který samozřejmě víme, v jaké formě, takže tam se dá asi taky čekat podobné nějaké nástupy. Jako, myslím, že od té etapy se dá čekat zítra hodně. Jestli tam budou všichni lídři, těžko říct. Čekal bych spíše ne takové vítězství, jako měl Primož Roglič, že si nastoupil až v posledních pár set metrech a urval tady Pogačara, ale myslím si, že zítra vyhraje někdo, že nastoupí dřív už v té nejprudší pasáži a dojede to až do cíle. Popřípadně menší skupinka, no, třeba dvou. Souhlasím s tím, s nějakou menší skupinkou na Col del Lucete, bude boj o ten bonus, uvidíme, jak to se hrají potom, ale tam už to pak není daleko, tam je no, to už je pak, to no, už je, nějakých jako 13 kilometrů do cíle, no. Ale ty lídři, pokud to bude potrhané na děle, jak jsou schopni si to sami dojet už. A určitě. Tak stoupání s tím bonusem, ta jednička je poměrně prudká, uvidíme, jak to zvládnou, a je hlavně dlouhá, má 12 kilometrů. Takže dlouhá, uvidíme, jak to zvládnou, jak to třeba Alaphilippe zvládne přejet. Adam Yates naznačil ambice, že bude chtít dál útočit, takže to je podle mě i dokonce možná černý kůň zítřejší etapy. A uvidíme, souhlasím s tím. Pro únik to asi nebude právě kvůli tomu bonusu, si myslím, že si to lídři pohlídají a ten únik bude zlikvidován třeba asi až v tom posledním stoupání, ale nebude to o něm a favority bych hledal taky mezi jezdci na celkové pořadí. No tak ono tomu asi napoví ten průběh té celkové etapy, pokud tam někdo nastoupí od začátku v podobě třeba Tomase de Genta nebo někoho, nebo Pierre Roland, že si troufne, tak si myslím, možná i Benoît Cosnefroid, pokud bude mít chuť a den, tak si myslím, že pokud ujede fakt větší skupinka uprchlíků, která bude třeba čít tady přes 10 lidí, tak si myslím, že ten únik může mít šanci. Samozřejmě nevíme, co se může stát, ale taky se přikláním spíš k té variantě vítězství z někoho z lídrů, ale co nám etapa ukáže, uvidíme zítra, no.
Uvidíme, jak to pojme Mitchelton. Já bych možná dokonce čekal, že Mitchelton pošle někoho do úniku, aby nemuseli pracovat v tom, na té rovině, protože tam je poměrně hodně dlouhý úsek po rovině a že to připadne na Jumbo a na Ineos tady ta práce a myslím si, že zrovna tyhle dva týmy po té etapě půjdou Jumbo na buzené dvě vítězství v řadě, proč nepřidat to třetí. Může se do toho zapojit do toho stíhání třeba i UAE s Tadejem Pogačarem, který ukázal vlastně dobré nohy. Takže uvidíme a Uvidíme, podle no. mě máme všechno. Třeba dostane uvidíme, zítra volnou zítřek. Ruku Esteban Chávez, no, tak mohl by se taky už ukázat. Ne? Zatím je v takovém stínu lehce za Adamem Jejcem, ale uvidíme, no, co zítra se No, udaje. Esteban Chávez vrací se po dlouhém zraní, teďka teda na tom To prvním pravda. Stoupání se tam udržel s těmi lídry, takže je osmý vlastně v průběžné klasifikaci. Tak uvidíme, ale řekli, že ten zítřek jsme nějak představili a teď teda naše oblíbené, nepovedená typovačka. Takže co myslíš, kdo zítra? Které jméno? Tak jsme tady dva dneska, tak já řeknu víc jmen teda, ať to mají trošku diváci. Tak každý dvě teda. Já řeknu tři, ať je tak, to tak každý takové tři, zajímavější. Větší. Ať dobře. Máme větší rozsah, když už pro jistotu. Tak samozřejmě asi, nebo asi určitě řeknu někoho z týmu Education First, teď přemýšlím mezi Uranem a Igitou a řeknu Sergio Igitu, který by tam měl být, si myslím. Julian Alaphilippe jako druhý a třetí řeknu, tam půjdu trošku do rizika, nebo do rizika, do lehkého překvapení a zkusím Pierra Rolanda. Velmi zajímavé, dobře. Takže, no já, abych se vyhnul největším favoritovi Primože Rogličovi, tak já začnu a řeknu Nairo Quintana. Si myslím, že to, že dostane, že nějakou podporu dostane a mohlo by mu to sedět, to stoupání. Druhé jméno, tady Pogačar, podle mě. Může to zvládnout, ukázal, že v tom závěru bude silný. Adam Yates jde ve žluté, tak ho vynechám a řeknu Mikel Landa. Bahrain zatím nevýrazný, ale Landa vždycky byl a vždycky dostal tu podporu, kterou potřebuje. Takže říkám Mikel Landa, toho třetího. Dobrý, no tak snad už nám to vyjde, máme 6 typů. A 6 typů. Samozřejmě zase jsme vynechali favority, jako je Bernal a Roglič, takže je možné, že to bude někdo z nich, ale uvidíme. No. Jako jména jsou to silné, takže jo, zítra se to ukáže, no, všechno. Zítra se to ukáže, takže pro dnešek takže tak, z páté no. Etapy, ve které se nám změnil žlutý dres, je to všechno, takže děkuji Honzo, že jsi tady byl dneska se mnou. Já taky děkuji. A zítra druhý horský dojezd, uvidíme, co nám přinese, kdo do toho půjde, jestli se změní žlutý dres, jestli se favoriti potrhají. Takže díky za poslechy, mějte se, sledujte náš Facebook, sledujte naše webové stránky, sledujte nás i na YouTube a mějte se hezky. Mějte se hezky a na viděnou.